Jestli chcete vidět kněze, jak se pohádají, tak nastolte téma křtu malých dětí. Myslím, že ani biskupové mezi sebou nemají za jedno. Italský biskup Fusco z diecéze Abruzzo zrušil na 3 roky kmotrovství při křtu a bizmování. Šlo o promyšlené a konzultované rozhodnutí, ke kterému se přidali i další italské diecéze. Proč toto rozhodnutí? Biskup vysvětluje. Jako kmotři se totiž občas hlásí lidé, kteří nechodí do kostela, nejsou součástí farního společenství, leckdy mají složitou manželskou situaci, s příjemce svátosti mají možná přátelský vztah, ale o víře nelze mluvit. Kněží jsou nuceni takové kmotrovství odmítat, čímž vzniká nedorozumění. A poukazuje na širší poslání kněžského a farního společenství, které může zastat duchovní vedení a kmotry nahradit. To jsou slova. Je třeba znovu objevit křest a dát mu prioritu. Je potřeba objevit křest jako největší svátost. Nemůžeme se divit, že si nás lidé ve společnosti někdy neváží, když vlastně to největší, co máme, slavíme tak, že rodiče tady slibují výchovu dětí, sami nežijí ve společenství s ostatními křesťany a vlastně nepraktikují víru. Dneska vám řeknu vtip. Znáte to, jak se 3 kněží baví o netopírech? Kdybyste to někdo znali, prosím vás, smějte se také. Jo. Jeden kněz říká, bratři, představte si, já mám v kostele netopíry. A přemýšlel jsem, jak se těch netopírů zbavit. Tak jsem vzal velký pytel. Všechny netopíry jsem do něj nastrkal. Odvesl jsem je 30 kilometrů daleko. A co si myslíte? Druhý den tam byli znova. A druhý říká, bratři, já jsem taky v kostele měl netopíry. Taky jsem přemýšlel, co s nimi. Zjistil jsem, že prodávají zvláštní sprej proti netopírům, tak jsem to tam všechno vystříkal. A co myslíte? Mám je tam znova. A třetí říká, bratři, já jsem měl taky v kostele netopíry, ale já jsem je pokřtil a od té doby jsem je tam už neviděl. Jo. Takže my jsme rádi, že dneska ten křest můžeme slavit jinak. Že manželé Tomáš a Karolína Sobotkovi jsou součástí našeho každonedělního společenství. Myslím, že i tak trochu aktivně sami si našli tu cestu mezi nás. A myslím si, že dneska se může naplnit to, co říkají křestní obřady. Malé děti je možné křtít, jen když se za ně církev zaručí svojí vírou. Tak pojďme slavit křest.